chtěl jsme tam těch 7 lidí a 7-8, kteří jedou do studek, tak tu Verla, 7-9 a chtěli studenky. 10. Ale jeden si chtěl a chtěl by trávu. Já jsem vypil asi se mnou, s ním a tady tady přišel pozorovat Štovský, jak jo, který se taky podíval na vypění podlí, more mi se byli v Belgicu. Závěrem všechny to je, tady bychom chtěli pozvat koníka, Edky, Pavel, Kuba, Berek, Sedmička, vodka, tady Štvečka, tady já, Hej, Čaky, on nechce být, on je agresivní. Kdokoliv, dož ho rypne, tak nedopadne dobře. A budeš dovolit spolu. Oni to máš. Budeme spát. Ne. To budou slzy, no už. Ale však teď si musím.